Bolesti kloubů, svalů, kožní problémy, úrazy nebo jiná poranění nás mohou provázet celý život. Pokud nechceme zatěžovat organismus chemickými látkami ve formě léků, nabízí medicínský přístroj Bioptron účinnou pomoc. Jde o klinicky ověřenou terapeutickou metodu na principu polarizovaného nízkoenergetického světla s biostimulačními a protizánětlivými účinky. Neobsahuje UV záření a nemá žádné vedlejší účinky. Poskytuje úlevu od bolesti a stimuluje přirozenou obranyschopnost organismu. Bioptron se vyrábí ve Švýcarsku a používá ho řada lékařských zařízení u nás i ve světě. Životnost přístroje je 20 let. Jak správně aplikovat světelnou terapii při bolestech kloubů? Očistíme postižené místo, nesmí na něm být žádné zbytky mastí. Přístroj ve stojanu nastavíme tak, aby byl velmi blízko pokožce, 5 až 10 cm od ní. Klouby svítíme vždy ze stran do měkkých částí a přístrojem přitom nehýbeme. Již po první minutě svícení cítíme příjemné teplo. Působit necháme dle typu přístroje. Bioptron Compact 15 minut. V případě bolesti kloubů dokáže Bioptron ulevit od bolesti. Stimuluje tvorbu kolagenu a postižení se tak může pohybovat i ve vysokém věku. Potom posuneme Bioptron na druhou stranu a postup opakujeme. V případě problému s kolením kloubem je velmi účinné, kromě nasvícení z obou stran, také svítit pod kolenem. Svítíme nejméně jedenkrát denně večer, ale můžeme i několikrát za den. Světelnou terapií se nemůžeme předávkovat. Pokud používáme přístroj Bioptron Pro 1, postupujeme stejně. Pouze doba působení bude díky většímu průměru filtru kratší, a to 10 minut. V případě artrózy či artritidy je doporučeno přístroj používat dlouhodobě denně. Vždy 3 týdny aktivně svítit a pak týden vynechat. Aplikace je velmi snadná a provádět ji můžeme kdykoliv. Při posezení u kávy, při čtení nebo při sledování oblíbeného televizního pořadu. Jak správně aplikovat světelnou terapii při bolestech páteře? Místo, na které chceme světelnou terapii aplikovat, musí být zcela čisté. Sedneme si bokem na pevnou židli a nastavíme přístroj Bioptron na místo, kde cítíme centrum bolesti. Aplikace může probíhat také v leže. U přístroje Bioptron Compact je vhodné svítit na pravou stranu podél páteře a potom na stranu levou. Opět alespoň jednou denně, dokud bolesti úplně neustoupí. V případě Bioptronu Compact svítíme 20 minut na postižené místo. U Bioptronu Pro 1 nám při svícení bolestí páteře postačí 15 minut.